Zdravím vás u dalšího pečení. Teď budeme dělat jablečný koláč. Vypadá to asi takto. Je to takový, je to hodně lehký, dá se toho smíst fakt hodně. Prostě není to, že byste byli po kousičku zaplácnutí. Je to moc dobrý a i dětem to chutná. Takže si to vyzkoušíme. Tak, těsto se zpracovává ručně a budeme na něho potřebovat teda, to máme tady 200 gramů hladké mouky. Já už jsem si to navážila dopředu. Potom tady máme nastrouhanou kůru z půlky citrónu. Přidáme. Dále tady máme půl prášku do pečiva. Přidáme kypřík. Prášek, 50 gramů moučkového cukru, přisypeme cukřík, jeden vanilkový cukr, tady, je krásně vunět a přidáme 100 gramů másla a jedno vejce. Ty ruce stejně bude lepit. Překrájím si tady to máslo. A zpracujeme si těsto. To bude takový základ. Potom vlastně na to těsto přijde puding, který ale nebudeme vařit v mlíku, ale budeme ho vařit v pomerančovém džusu. A jakmile budeme mít puding hotový, tak do něj vmícháme nastrouhaná jablíčka. Takhle se to potom společně dá péct. A nakonec se to potře šlehačkou a posypete si to kakaem nebo gránkem, záleží, jak moc to chcete mít sladký. A teď si to zpracujeme. Tam hodně másla, takže já ani potom na ten plech nedávám pečící papír, jenom si ho vytřu, ten plech vysypu moukou. No tady to těsto vám bude trošinku připomínat, když ho budete dělat jakoby linecké na Vánoce, je to hodně podobné. Myslím, že můžeme na chvilku zastavit kamerku, já se zatím vymažu plech, nachystám a pak vám ukážu, jak to vypadá na plechu to těsto. Na náplň do koláče budeme teda potřebovat jablíčka, mám tady 5 jablek, ty si oloupu, všechny oloupeme a v mixéru nastrouháme, nebo pokud nechcete v mixéru, můžete i ručně, já teda dám do mixéru, mně se to nechce strouhat ručně. Všechny jablíčka oloupeme. Tam teda neměla ty jádřince, tak si to pěkně vykrojím. Nachystám si ty jablíčka a nastrouhám je. Plech jsem si připravila, mezitím jsem si dala těsto na chvilinku do lednice, aby se mi s ním líp pracovalo a připravím si náplň. Mám tady 80 gramů moučkového cukru, půl litru 100% pomerančového džusu, a dva pudinky vanilkové.
Ten puding teďka budeme vařit tak, jak klasický puding, akorát, že místo mlíka tam budeme mít ten džus. A jakmile budeme mít dovařeno, tak do toho pudinku vmícháme ty jablíčka, co jsme si oloupali, nastrouhali. Takže mám tady takhle nachystaný. Bylo to 5 jablek. Tlupnu. To rozmíchám. Uvařím si pudink. Jinak určitě tady ten dezert nebo burtu, jak chcete, vyzkoušejte, protože opravdu pokaždé, když jsem ji dělala, nesla jsem ji i do práce, takže vždycky měla úspěch. Je to takový jiný, ten džus pomerančový je takový jakoby kyselý, do toho ty jablka nahoře, ta šlehačka, ten spodek chutná téměř jak linecký, je to fakt moc dobrý, je to taková zase jiná nezvyklá kombinace, než jsou klasický dezerty, takže určitě doporučuji vyzkoušet. To bude chvilinku trvat, než nám to zhoustne. Míchat, tak se nám to nepřichytne. Džusík se nám začal vařit, takhle nám to krásně zhoustlo, takže takhle to teď bude vypadat. Jo. Tak v téhle fázi si tam přisypu ty jablíčka. Ještě to nemáme všude. Musíme vzít nějakou lžičku. Schrábneme takhle. Rozmícháme si to. Necháme to chvilinku odstát. Mezitím si vytáhnu z lednice to těsto. Vyválím ho, dám si ho na plech a potom to těsto hnedka potřu vlastně tady to směsí těch jablíček a toho pudinku a dáme test. Tyhle sušenky. Já si to tady trošinku podsypu moukou a to těsto vyválím. Tak bylo chvilinku v té lednici, než jsme si nachystali tu náplň, tak se s ním mnohem líp pracuje a trošinku to máslo v tom stuhlo, už se to tak nelepí, takže je to lepší. Já se to tady hodně pomoučím, já jsem s tím dobře pracovala. No se vám to stejně asi nepodaří vyválit to těsto tak, aby to bylo přes celý ten plech. Já to potom ručně vždycky ještě roztahuju, já si to tady takhle hlavně předchystám. Ono docela se s tím pak už pracuje. Tak já si to vždycky aspoň takhle předchystám, pak si to stahnu. Dám to na plech. Jinak na ten plech to s máslem, že? To už jsem říkala vlastně v předchozím vstupu, že jsem si to vymazala máslem a vysypala moukou. Mm-hmm. Takže teď už si to tady takhle jenom upravíme, aby jsme to měli opravdu všude. I v krajích.
jak se vám to začne lepit, tak si trošinku pomoučíme ruce, jak se nám s tím líp dělá. To tak pěchujeme. Já si vždycky ještě vezmu vidličku. To těsto si takhle propíchám tou vidličkou, aby se tam neudělaly zbytečně bubliny a bylo to pěkně rovnoměrný. Já si opláchnu ruce a můžeme potřít náplní. Dáme z hrnce a rovnoměrně ji rozetřeme. Vyškrábneme. Rozetřeme a máme téměř hotovo. Poklepu ještě. Mrkneme se. Tady to máme taky. No, tady tam máme na 190 stupňů, takže si nachystáme. A pečeme 30 až 35 minut, ale já to vždycky tak jakoby, když to peču, ono to chytne takový, já vám potom ukážu. Takže se řídím tak jakoby podle oka. Tak, 190 stupňů. Dáme do trouby. A za půl hodinky to zkontrolujeme. Podíváme se. Do trouby. Máme to tam těch 35 minut. Takže takhle to vypadá opečené. Už bych to tam díl nenechávala. Teď si to necháme vychládnout. Já si zatím uklidím kuchyň. A v momentě, jak to vychládne, tak vlastně na ten vrch přijde ještě šlehačka. Tu budu šlehat tady. Máme. Tuhle šlehačku z prášku se na to používá, smetana fix, 250 ml mlíka. Až to vyšlehám, tak to pěkně potřu a posypu to granitem nebo kakaem. Já to posypu asi kakaem, ať to není tolik sladký. A pak to bude hotové, ale teď musím počkat, až to schládne, takže šlehačku vyšleháme, až to budeme mít trošinku vychládlé. Řez už nám krásně schládl. Poslední krok je šlehačka. Mám tady 250 ml mlíka polotučního, dvě šlehačky v prášku a smetana fix, aby pěkně šlehačka držela. Vyšleháme ji a budeme ji hotovat. Tak ještě než začnete dezert nebo řez podávat, tak je dobré, z 2-3 hodinky to nechat vychladit i s tou šlehajdou. Asi 3 minutky, než to našleháme, až nám pěkně zaschne. Šlehačka pěkně zhoustla, máme ji vyšlehanou. Cvak. Vezmu stěrku. Tak nějak rovnoměrně to rozetřu. Aby nám zůstalo všude.
rozetřeme ještě i po krajích. No a nakonec si to posypeme kakaem nebo grankem, já mám nachystaný kakao. Rozetřeme i do krajů. Tady ještě škrabok. Šlehačka pěkně drží, je hustá, pevná, takže se nám to podařilo. Máme rozetřeno. Si ještě vezmu vidličku, aby to trošinku vypadalo, tak to jenom tak tou vidličkou, aby to takové rovnoměrné. Takovou stopu. Že to je docela jednoduchý recept. Akorát, že jsme museli chvíli počkat, než nám to schládne, ale jinak to šlo docela rychle. Kakao. Nějak naberu to malý cibuličku. A nakonec si to jenom takhle zapráším tím kakaem. Jablečný řez máme hotový. Určitě vyzkoušejte, doufám, že vám receptík chutnal. Klidně nám napište pod video, jestli vám chutnal, vaše zkušenosti, anebo dotazy, nebo nám můžete napsat nějaký tip, co máme vyzkoušet a co máme příště upíct. Tak já se s váma loučím, mějte se, čau!